Znáte Hradec Králové? Já trochu jo. Studuju totiž na lékařské fakultě a dnes vám ukážu, jak to u nás vypadá. Na Hradci je fajn, že se všude dostanete za 10 minut. Teda možná ne za 10, protože zase jdu pozdě. A mimochodem, tohle je náš pan děkan. Medicína musí vždycky začínat anatomií. Je to jako v básnicích. A i když už jsem dávno přišla o iluze, anatomie byla vždycky moje oblíbená část medicíny. Po obědě jdeme do výukového centra. Máme tu přednášku, ale popravdě sem chodíme spíš na kafe, chillovat s kamarády a někdy se musíme i trochu učit. Studium medicíny totiž není žádná sranda. Dost nám ale pomáhá, že máme fajn učitele a moderní zázemí. Všechny knížky nám dají v knihovně a skripta dostaneme od starších spolužáků. Potom už to jde samo. Po první přednášce se dvakrát vyspíte, až jsou tu Vánoce. Naše fakultní nemocnice je jedna z nejlepších v Česku. Tady si hrajeme na doktory. A od třeťáku jsme tu skoro jako doma. Občas nás nechají i do něčeho říznout. A někteří z nás jsou skuteční umělci. Ještě se toho musíme hodně naučit, aby nás nevyměnili za roboty. Důležité je umět občas vypnout a odreagovat se od učení. Když chci chvíli klid a do přírody, nemusím nikam jezdit. Máme čas na zábavu, sport nebo na cokoliv jiného. Jsou tu pořád nějaké akce, koncerty, plesy, divadelní představení, prostě kultura. V ročníku není tolik lidí a možná i proto máme tak super kolektiv. Medicína je nakonec vždycky týmová práce a v Hradci to tak bereme už při studiu.